Pokud tě baví děsivé pranky, tak tohle video si užiješ na 100%, protože jsem se stal na 24 hodin duchem a moji kamarádi o tom vůbec nevěděli. Takže jestli tě zajímá, jak to celé dopadlo, tak se dívej až do konce. Ahoj všichni! Dneska jsme si pro vás připravili něco speciálního. Vítě, řekni, na co máš tuhle nervku. No, takže tuhle nervku jsem teď vzal z fyzishopu a pořádně s ní vyprankujem fyzio. Schováme se a až přijde, tak ho zestřílíme. Jo, takže lidi, pokud se vám takovýhle video líbí, tak určitě klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a hlavně nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a dejte tady takových 50 tisíc. Jo, jdeme na to. Zavoláme někoho, nebo co mám dělat? No, to si nikdo nesmí dozvědět. A co když ho tady někdo najde? Fizi! No, tak to Fizi! Halo! Ale kluci, já bych ho tu takhle nechal a zmizel bych, jakož jsme to my nebyli. Co, jako zvláště? Asi jo, no, asi jo. Ty si ho nebezpíš, pojďte. A zamkni. Co? Co se to děje? Co? Já jsem neviditelný, to znamená, že jsem duch! Lidi, tak tohle kluci opravdu přehnali, což znamená, že dneska je budu prankovat já. A to z toho důvodu, že budu na 24 hodin duch. No, jak můžete vidět, jsem pěkně průhlednej, no. A toho bychom dneska měli opravdu využít, takže sledujte až do konce. No, a já si myslím, že bychom teďkon mohli někoho navštívit a trošku vyprankovat. Oh, lidi, jak můžete vidět, tak humy prochází kolem mého auta, sledujte! Můj Milášek, kdo to byl? Co? Tam nikdo není? Upřímně, tohle mě vážně baví. No, humy je asi hodně naštvanej. Pojď se na ten mobil, je zvětšenej. Normálně, ty krachoči nevěděl. Humy, alarm! Co to je? A vypadá to, že si tady dokonce i ten svůj telefon zapomněl, no teda, ale upřímně, tohle mě vážně baví. Myslím si, že Humy je opravdu vyděšený, ale dneska ještě vyděsím kluky několikrát, takže rozhodně se máte na co těšit. Kluci, kde jste? Pojďte sem rychle, kde jste? Co? Podívej se, kolik tady má, počkej se, počkej. Kdybyste to viděli, jo, auto asi ožilo, úplně se zbláznilo, začalo troubit, svítit a ještě se pustil alarm. Rychle jsem ho tam tuď utekl. Ty si vymýšlíš, dávám si záš. A pojď to tady pořádně prohledat. Dej mi ještě něco. Nedám ti nic. Tak si vem Humík to. Všechno, dávám Humík. No jedně, jdeme hledat další. Cože? No tak to si ze mě kluci dělají legraci. Přijde mi, že mi tady chtějí dneska úplně všechno sníst. No a ještě mi to tady budou prohledávat. No, co se dá dělat, ale já na ně bohužel nemohu mluvit. Což znamená, že bych mohl například použít vodní nervku a totálně po nich vystřelit. Ty pumpe! Ty jsou mega dobrý, krásně voní. Kluci, tohle fakt není normální, už mě to tady fakt nebaví. A myslím si, že to teklo tamhle ze stěky. Co, teď tam není žádná díra, Domčo? No nevím, já se jdu už fakt lehnout. No dneska je to zvláštní. Co? Lidi, podívejte se, Domča momentálně leží v mojí posteli. No, tak tohle jen tak nenechám, nikdo v mojí posteli ležet nebude. Jak můžete vidět, mám tady tohle stylový tričko z Fizishopu. A myslím si, že by mohlo maloučko levitovat. No, jsem zvědavý, jak bude Domča reagovat, až to tričko bude lítat kolem něj. Každopádně lidi, doufám, že ho dostatečně vyděsíme. Upřímně, kdyby se tohle stalo mně, tak bych opravdu nevěděl, co mám dělat. Tak
pojďme na to. Kluci, pojďte se, tady lítá trička. Furt tady je, pojďte se podívat. Tady v tomhle domě fakt straší. Humy měl nejspíš pravdu, fakt tady v tomhle domě straší. Vážně by mě zajímalo, jestli tady Fizimu taky takhle lítalo tričko. Lidi, jak můžete vidět, tak Vítě momentálně prochází kolem mého domu s odpadem, no a myslím si, že bych mohl něco vymyslet. Můžeme mu ten pytel například rozříznout. Domčo, Humy, to jste byli vy? Ale co by to tady nosil? No, tak to bylo, ne, to by si teď viděl. Sokro. Už to by si tady. To celý rozpadl. Kluci, kdo to byl? Tohle se mi odřenali. Doufám, že to uklidí. Budete si to uklízet sami. Já to... Co to? Sakra, já jdu dovnitř, co tady nechám. No, ale doufám, že tohle někdo uklidí, protože takovýhle vinec tady mít nechci. O ne, ne, stávej. Kopačka. Kluci, musím vám něco říct, přestaňte hrát. Humy, ty jsi za poslední dobu mega přibral. Jsi takovej knedlíček, neměl bys jíst tolik bramburku. A Domčo, proč to tak děláš, tohle si uklidíš? No, vypadáš jak skřítek. Co? Říkáš, ty děláš srandu, ne? Uklid si to tady, uklid si to. Nazdar. Nazdar. Jdeme pryč. Kluci. No, určitě tohle si myslím, že se vážně povedlo. Ale říkám si, jestli jsem kluky moc nenaštval. No, hlavně, aby potom se mnou dál natáčeli a byli pořád kamarádi, i když dneska mě to vážně baví a totálně si to užívám. Lidi, nevěřím na duchy, ale myslím si, že všechno, co se nám dneska dělo, tak nám dělal Fizi. Ještě jeden prank a budeme ho naštívit. Zase si sem svíčku, tak si se ptám, jestli tady někde je. Fizi, jsi tady někde? Co? Tak to doufám, že to byl jenom věcíček. Lidi, a teď sledujte, jak můžete vidět, tak Humy je fakt celkem jedlík a já tady mám u sebe tenhle cukr, no, schválně, co bude říkat, až na něj začne padat ze zhora. Pojďme na to. Co to je? Co to děje? To není normální tohleto. Co to bylo? Co to je? Kluci, kde? Jde pryč. Lidi, víte, co mě napadá? Já tady Humy mu napíšu nějaký vzkaz. Tohle není normální, napřed auto a teď tohle. Co to je? Jde pryč. Kluci, kde zase jste? Pojďte se podívat, to není normální, to mi neuvěříte, co se tady děje. Omlouvám, já se dělou strašný věc, to je divný. Prosím, tě nechtěli takhle schodit. Prober se a vrať se k nám. No, kluci, myslím si, že jsem vás dostatečně vyprankoval. Co? Celou dobu jsem byl totiž duch. Co to má znamená? A že všechny ty věci si dělal ty? Jo! Taky lidi, vypadá to, že tohle dnešní video už je na konci a upřímně si myslím, že se vážně povedlo. Takže pokud se vám líbilo, tak běžte dolů, klikněte tlačítko lajku, pojďme to dát takových 50 tisíc a rozhodně ještě zmáčkněte tlačítko odběr a zvonečko, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. A nezapomeňte se podívat na stránku physishop.cz. Tak jo, mějte se hezky a příště zase ahoj! Scháníš nervky, plyšáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!